Takže vítejte, další den, další video, to u mě není zvykem, já vím. Mám tady sebou i pomocníka Sonyho. Hello there. Takže jdem na to, chlape. A dneska asi budem dělat toho kamavingu. Já jsem v minulém videu říkal, že lojalita a tak, blablabla, já jsem to nepochopil vůbec. Já jsem totiž hloupej a nepochopil jsem to, že je to nějaký ten mod. A já jsem ho hrál a už to skoro mám tady skoro všechno, dokonce vole i ty centry, to bylo torture, to bylo hrozný. To jako, už to nechci dělat a zbývá nám teda ve dvou zápasech dát gol s útočníkem z La Ligy, nemusíme ho ani vyhrát. Já vám ukážu tým, minule jsme měli Richarlisona a dneska tam máme Iago, Asap, Aspas, takže dobrý, máme Aspase, Hermoso má červenou a jak vidíte udělal jsem i Justina Kluiverta, který, já nevím proč to dělám, já nemám coiny nic, takže když vidím kartu zadarmo, proto se tahle série jmenuje Bezdomovec to Glory, tak prostě se ji snažím udělat a Justin byl jako hodně easy na udělání, takže třeba dostane upgrade, tak by to bylo dobrý. A jinak hraju tady Silversona, stříbrnýho beasta jednoho. A lepší by byl Heung-minson samozřejmě, ale on je dobrý, kámo. On je hrozně silný, on úplně tady na bicáky. Yes. Tak asi jdem na to. Viděl bych to tak. Tak jo, co je proti nám? Alvaro Morata a nějaký. Nevím, co to bylo na tom středním obránci, ale vypadalo to fakt cool. Pojď, kamo, škoda. Ty vole, nám stačí dát jenom jeden ten gol a máme kamavinga. Pojď, je tam, první gol a to bylo nějaký moc easy, jsem tady jako dělal. A on to asi lívne. Oh, he's back. A určitě vystřídal Pelého nebo něco takového. Střídal on vůbec? Portu? Ty vole, nějaký moc easy. A ten Portu je dobrý, jestli chcete levný křídlo, tak Portu je fakt jako dobrý, no. Portu pak říká, že jako haha, hraju v pornu a to měl být vtipný, ale Asap, Aspas, ty vole, přerostlej fejkovej David Luiz ho, ty vole, oj, on tam dal brankáře. Ty vole, červenou dostal David Luiz, tak jo. Nebo fejkovej Alex Král, jak si to jako převezmete, že jo. Asap, Aspas, Asap. No, já jsem to chtěl kámo dolů, jak největší trouba, vole. Son. No tak to, Dobře, to bylo funny, celkem. A nevím, proč to pauzuje. No jo, já mám vlastně času dost. Jinak, prostě tady nový, asi jako natáčím po dlouhý době, takže to tady moc nežije. Ale prosím o follow na Instagramu a odběru, jestli se vám to video líbí. A tak. Děkuju moc. Urvi to Tangaj. Škoda Tangy. A další pauza, takže jak jste se dneska měli? Penalty! Kdo si to kopne? Heung-minson? Ne, já to dám tady Asap Aspasovi. Yes, Asap Aspas. Porto. Já to vystřelím. Do ruk, ty vole. Bravo, teď tomu je už tak kámo 40. Sakra, vole.
Zbytečný gól, to je jedno, to je jedno. Jakoby nejde nám o výhru, jo. Ale prostě kámo, když to hraješ, tak chceš vyhrát, že? Kámo, to sejmulo nějakou babičku, ty vole. Kámo, co si zrovna vyšla na fotbal, ty vole. Teďko dostala infarkt, no. Fast as fuck, boy. Co jsem to nedal? To si už dáte prdel. Aspoň že tohle, kámo, ale... Tak to... Fuj, tak to jsem teda pohnojil, no. Pojď, pas. Což jsem si myslel, že jsem šel nějak moc daleko s tím míčem. Aspas, hat-trick. Pohodinda. Tak dobrý no, 9-3. Konec zápasu, ty vole, ten další už snad bude normálnější, no. A jsme jeden gól od toho Kamavingy blbýho. A tak. Tak, co je proti nám, by šlo, ale ten oblak, kámo, ten bude chytat fakt úplně všechno, no. Super. A ne, mohlo být hůř. Snad toho góla jednoho dáme, o nic moc nejde. Natáhni to. Už. Pojď. Jako není to gól s hráčem z Ladiky, ale gól od Ndombeleho vždycky potěší. A to ne, že ne. Pojď Portu. A máme Kamavingu. Oh no, co pa se děje? Ne asi... Tyve, aspas, neskutečnej. Oblak taky neskutečný, to je jedno. Gól už máme, ještě tu výhru urvat, no. Nevím, co se tu děje, vůbec nevím. Aspas, ujajajajajajajaj. Aspas. Snaží se, ty vole, snaží. Cristiano Ronaldo Pulisic. Nevím, bugy, samý bugy. Cristiano Pulisic, ajajajajajaj. Asap. Není možný, ty vole, jako, on ten aspas je fakt jako, já teď dneska hraju proti močkám, jo, fakt jako proti lehkým soupeřům, ale jinak jako je dobrý, jinak jako, aspas je nice, hodně nice. Bum, ty v obláček jeden, Portu, a zase oblak, jajaja, teďko, Joao Felix? A nic. Prosím. Dobře, on prostě letí střela na bránu a on jako no, to chytnu do zubů, ale co? Ty vole. Co to je jako, co to je? Oh no. Tyhle ty brankáři jsou úplně neskuteční, ale úplně. Úplně. Úplně nahý. Ty vole, pěkná přihrávka. Cristiano Pulisic, ale ten oblak, tyjo, ten oblak. Tak jeden si dal, no jako... A už jsem byl trošku duchem mimo, ale Joao Felix teda jeden dal, no. Co to znamená, když se písklo, že je konec, že máme Kamavingu, jdem si pro něj, ty vole. Tak dlouho jsem na něj grindil, ty vole. Hrozný. Tak, a tady je. Tady je. Ty vole. Fuh.
sorry venku za motorku, ale je hrozný horko a já budu mít otevřený okno i nadál. A ty vole, kamavinga. Vylez! To není asi walkout, co? Škoda. Ale jestli se ptáte, v čem je tahle karta lepší než jeho normální karta, na kterou jsem nemusel grindit a mohl jsem si ji koupit z trhu za pár tisíc coinů, vlastně v ničem lepší není. Já jsem asi jenom sadista, jo, ty vole. A ještě jsme dostali nějaký pack. Si ho vyzvedneme a otevřem. A pozor, dokonce dva packy, takže jdem na ně, mám i z tohohle videa pack opening, tohle video má úplně všechno, hele, Flary, Jack Grealish, Phil Foden. Ty vole, jo, to je dobrý. Ty vole, Luis Muriel, hratelnej, ty vole, ty vypadáš taky dobře. Dobrý pack, solidní, slušný pack, díky. A tohle je jeden vzácný hráč. Ty vole, Ronaldo, kámo. Tak ne. A tak jako jde to. Německý LOčko, ty vole, pohoda. No, takže vlastně jsem to nějak nevymyslel a jenom tam nastřídáme Kluiverta za Pulisiče a Kamavingu za asi tady Vieru, nebo jak se jmenuje Vieriňa, někoho, no tohodle prostě, a nastřídáme tam na začátku zápasu a uvidíme, jaký budou, yes. Tak, jsme tady. Co je proti nám? Jako, by šlo. Jako je tam Royce, Hazard, ale je to úplně off-cam. Ale úplně. Úplně. Takže střídáme Kamavingu. Tak, boys už jsou na place. Ty vole, první souboj Kamavinga na pohodu. A Justin Kluivert se rozběh. A jako, no. A to není faul, no, asi trefil míč, no. Portu. Yes. Ty vole. A Justin. Běž. O, jsem chtěl asi moc. Ne. Justin, ne. Ty vole, co? Nechápu, proč hodil tlamu vůbec. Teda jako, ale Kamavinga, no jo. Ty vance, proč jsme všude? Portu. Ty vole, Kamavinga, to je chobotnice, to je šílený. Ty vole, co se tady stalo? To bylo zajímavý teda. Oh no. Co děláš, co ne? Co fakt děláš, kamo? Co děláš? Ty vole, tak si dement. Jsem si ty váš teďko uvědomil, že vedu ještě teprve o jeden gol. Saul, ty vole, ne. Ty vole, kdo to vůbec je, sakra? Jo, gol, ale z offsideu, viď. A sakra. Fuj, ještě že tak. Ej, já to chci vyhrát. Kurník, ještě abych to neprohrál. Kamo, tak to byl brutální teda. Brutální zákrok, nevadí. Dvě výhry, jedna remíza dneska. Kamavinga, hele, do obrany je fakt dobrý. Brání fakt luxusně, on je taková chobotnice, co má prostě dlouhý nohy. A prostě velký, vysoký, dlouhý nohy. Do obrany dobrý. A to by asi bylo pro dnešek všechno, bych řekl. Tak doufám, že jste si video užili, dejte mi follow na Instagram, Vláďa_Sládek, a odběr se zvonečkem. Díky moc a vraťte se.